Já vám soutěžní představím, jedná se o hasiče podnikové jednotky Správy železniční a dopravní cesty státní organizace. Tyto konkrétně kolegové slouží na stanici Nymburce. Vedoucím družstva je velitel Jirka Vetešník a soutěžní družstvo nám soutěží ve složení velitel Pavel Tater a hasiči Miloslav Šubrt, Milan Biháry a Lukáš Martínek. Družstvo nám k soutěžnímu pokusu přijelo starou dobrou SAS 25 Lias 101 a po své práci používá vyprošťovací zařízení Holmatro SP 3260. V roce 2013 zasahovala jednotka ze stanice v Nymburce celkem 75 dopravních nehod a u nich zachránila 18 osob. Připomínám, že na okrese Nymburk s touto jednotkou spolupracujeme při těch těžších dopravních nehodách na pozemních komunikacích, protože hasiči dráhy Nymburk jsou vybaveny tou těžší vyprošťovací sadou. A samozřejmě oni nás zase potřebují při spolupráci při železničních dopravních neštěstích, při kterých dochází k poměrně těžkému zranění osob, zejména jsou to střety osobních nebo i nákladních vozidel na železničních přejezdech, kde vlivem toho nárazu vlaku do pevné překážky, ať už tedy osobního nebo nákladního auta, dochází k totálnímu zničení toho vozidla a většinou se jedná o velmi těžká poranění nebo i poranění s fatálními důsledky. To znamená, že hasiči si musí umět poradit i s rozstříháním poměrně velmi těžce poškozených vozidel, ale i třeba lokomotiv. Pamětníci mi dají za pravdu, pamatují na těžkou dopravní nehodu na železničním přejezdu, kdy došlo k najetí lokomotivy osobního vlaku s vagóny do soupravy Tatra s vlekem plně naloženým řípou. A při nárazu došlo k velmi těžkému poškození čelnímu nárazu lokomotivy do boku toho vozidla a tehdy se vyprošťoval strojvedoucí z poměrně velmi těžce deformované lokomotivy, která je velmi tuhé konstrukce. Samozřejmě práce byly prováděny na železničním stržku pod trakčním vedením, trolejovým a tak dále. Já myslím, že neřeknu nic tajného, když se svěřím s tím, že samozřejmě my z hasiči z dráhy žijeme v určitý symbioze, to znamená, že jednak hasiči z dráhy přecházejí k nám a stávají se z nich příslušníci Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje, ale i naopak zase naši hasiči mnohdy najdou své uplatnění při té drážní jednotky.
Takže tady můžeme sledovat odříznutí toho čelního lepeného skla u toho osobního vozidla pomocí speciální pily. A samozřejmě hasiči při této práci musí používat i respirátory, protože při řezání toho skla dochází k odlétávání velmi malých částic z toho skla a mohlo by dojít k poškození plic těch zasahujících hasičů. To znamená, proto ty respirátory, samozřejmě proto ochrana zraku těmi ochrannými štíty a ochrannými brýlemi. A opakuji, že samozřejmě při tom vyprošťování musíme i zajistit tu zraněnou osobu a dbát i na její bezpečnost. To znamená, tak jak se chrání hasiči, tak chráníme i tu zraněnou osobu. Viděli jste přiložení té deky, která má za úkol chránit toho člověka před ostrou hronou, která vznikla při té nehodě a při tom vyprošťování. Vlastně taky, já jsem měl naspal asi 10 000 vlastně. Tam dneska Desátá minuta. Když to nešlo, tak
Takže jsme na 12. minutě a jednotka pracuje na vyproštění zraněné osoby mimo ten automobil. Takže ještě jednou, soutěžní družstvo Hasičského záchranného sboru Správy železniční a dopravní cesty státní organizace ze stanice z Nymburka soutěží ve složení velitel družstva Pavel Tater a další 3 hasiči Miloslav Šubert, Milan Biháry a Lukáš Martínek. Zasahují z Liasky, SAS 25 Lias 101 a s vyprošťovacím zařízením Holmatro. Komplet servis Holmatro od agregátu přes nůžky i rozpínák, všecko od firmy Holmatro. V roce 2013 absolvovali 75 výjezdů k dopravním nehodám a při těchto zásazích zachránili 18 osob. Jirko, kam? Tady hned, říkali, velitel tu ví. Tady, pojď, říkali. Takže zraněná osoba byla vyproštěná mimo automobil a my budeme sledovat velitele zásahu, který provede poslední průzkum závěrečný a jeho zvednutá pravice bude signalizovat ukončení pokusu. Takže ještě poslední stabilizace zraněného před předáním zdravotnické záchranné službě. Takže zvednutá pravice, ukončení pokusu soutěžního družstva, Hasičský záchranný sbor podniku, Správa železniční dopravní cesty, jsou to drážní hasiči z Nymburka a já myslím, že oni si zaslouží náš potlesk. Děkujeme za výkon.